Já to nechápu, jakoby já mám pocit, že lidi nepochopili, že my dva, doteď, že my dva jsme pár. Pár, který je spolu skoro 5 let. No asi a ne, že spolu bydlíme. Na bázi těch otázek to tak docela působí, co? Jakoby, myslím si, že si s Danem nerozumíte. Ahoj, zdravím, tady Natyla, a vítám vás u nového videa. A jak jste si všimli, tak dnešní video bude tady s Danem. Čau, čau. Já už jsem video, co si o mně myslíte, natáčela. Každopádně vy jste psali a já sama cítila, že tam chybí nějaké scénky, nějaké to proložení. Tak jsem se vás zeptala na Instagramu, co si myslíte o nás dvou jako páru. A uděláme to takovým tím naším klasickým stylem. Jdeme na to. Myslím si, že máte dítě, ale neřekli jste nám to. Steve! Steve! Dane, Steve se zase zasekl. Kolikrát jsem ti říkala, ať to neděláš. Fakt, jak malý dítě. Myslím, že Natka chodí spát brzo a Dan hraje hry, proto jde spát pozdě. Já chodím spát velmi brzo, že jo? Mm-hmm. Za jak dlouho jdeš spát? Až za dlouho. Ok, já aspoň nebudu mít výčitky, že dlouho hraju. Myslím, že jste nájemní vrazi. Co? Kam s dalším? Myslím si, že u vás dvou si ty ta pořádná. No, jakoby mám problém se svým stolem a potom docela problém s odpadkama jsem tam. Dane, ukryj si ten bordel na tom stole. Hned, prosím. Ok, jak já už to vezmu. Co je vůbec tohle? Kde to vzal? On je typická já, když jsem byla puberťák a bydla u rodičů. A úplně teď chápu mamku, jak jí vytáčelo, že jsem si v pokojíku takhle hromadila všechno nádobí a veškerý odpadky. Hele jo, ale zase pozor, nikdy mi tam taky nosíš nádobí. Jo. Jo, a věci, a zase mi to necháváš na mém stole a pak mi nadáváš, když já neuklízím věci po tobě zase. Tak to je tvoje místo, starej se o něj. Myslím si, že spolu cvičíte. Jdu cvičit, pa. Hele, já půjdu pomalu spát, jo? Ok, já jdu zrovna cvičit, tak já si dám potichu hudbu, ať tě neruším. Myslím si, že vás často potkávají fans na ulici. Ta tě poznala. Já vím. Myslím si, že spolu chodíte na záchod. Že se provokujete. No. Všichni píšou, že si myslí, že s tobou nechci moc natáčet videa. Už to čtu asi po pátý. Protože vždycky tak vypadáš. Ale prostě protože jsem flagmouš. Proboha. Ty vždycky páš taky to. Myslím si, že se oba bojíte pavouků. Kdybych to měl srovnat s Natkou, tak... Tak jako takhle, jo. To víte, jednou mi Natka volala, když jsem byl na chatě. Jo. Že má tady pavouka na záchodě. Ne. Já ti volala s tím, že když jsem ráno odcházela, tak byl na záchodě pavouk. A když jsem se vrátila, tak na tom záchodě nebyl. Mi šílela do telefonu, já na chatě, prostě mimo Prahu. A ona, že prosím tě, nemohla bys přijet a jít ho tady hledat? Já tady nebudu prostě. To je takovýhle pavouk, jo, reálně asi. Jo. Takže... Ne, ale on byl takový ten tlustej. Ne, prostě měl trošku delší nožky a byl trošku tlustší, to vše. Nebyl tlustej, byl docela hodně tlustej. Jo, hele. Myslím si, že nejste ty páry, které mají potřebu vyznávat si lásku na veřejnosti. Ještě potom Natka má takový problém, jo? Že víte, jak se páry drží normálně jako takhle. Jo, tak já ji někdy ze srandy, třeba když jsme u semaforu, tak ji takhle vezmu ruku, jako kdybychom byli ve školce. Dane,
Dane. A ona z toho má nějakou hroznou depku. Prostě takhle nedržím ani mámku, jak to nikoho nikdy nechytnu. Tak samozřejmě. Rozumím. Myslím si, že spolu chodíte nakupovat. Dane? No, streamuju, co ba? Jdeš do žabky. Teď? Jo. Ne. Myslím si, že se ti Dan lekne, když se odlíčíš. Jo, počkej, hrajem už. Jo, já jsem čuměl do br... Myslím si, že i když se milujete, tak byste se za něco vyměnili. Počkej, what? Prostě za co bych tě vyměnil jako celkově. Ano. Kdybych úplně největší, já nevím, třeba párek v rohlíku. Přátelé, já nemůžu nic říct, protože... Vidíte to? Já se zdržím odpovědi. Co ty? Já nemám nic, já jsem šťastná v tomto vztahu. Jo. Já bych ten vztah za nic nevyměnila. Tak jsem rád, že oba dva to vnímáme samozřejmě stejně. A... To zní víc ironicky, jako mohl jste říct ještě víc ironicky. Ne, ne. Tady ona teďka se bude cítit špatně, když neřeknu něco hezký. Tak, neboj se, nemusíš se ničeho bát, jsem s tebou velice šťastný. Tak, stačí ti to? A já máš takhle štěstný, na kameru, ano. Dobrý, jo? Myslím si, že neumíte naštvat jeden druhého. Tohle jsou tvoje hadry. Ale hodila jsi to na tu židli ty. Ne, tohle jsou tvoje já hadry, které jsem odnesla kvůli záběru a ty jsi mi je hodil na, na koš na prádlo. On totiž má ještě po blbě házet své oblečení na koš na prádlo, ale jenom jako, že se to tam odloží. A já mám jakoby nějak vydedukovat, že to je jenom odložené oblečení a ne oblečení na vyprání. Není to uvnitř toho koše, ale na něm. Myslím si o vás, že se moc nehádáte, ale když na hádku dojde, tak míromilovná moc nebude. Echa jo. Je, bohužel. Potom Natka do mě ráda pošťukuje, aby se projevil. Dane, tak ty jsi vlastně bez názoru, nebo... Tebe to vlastně vůbec nes. Protože on je introvert a on to neprojevuje, ty city. A když já jsem tady naštvaná a lítám po bytě, tak mi irituje, že on není taky a nevidím projev jeho emoce. Tak musím takhle. Myslím si, že Dan, ať chce nebo nechce, musí natáčet to, co si Natka zrovna vymyslí. Co nám ještě chybí? Teď potřebujeme záběr, jak spolu jdeme na záchod. A na to potřebujeme stativ. Tak jo. To bylo nějak hodně velký tlesnutí. Tak jo, tohle se prošlo všechno. Doufám, že se líbilo, že pobavilo. Každopádně si to nevypínejte, protože bych tady chtěla zmínit jedno velké díky za spolupráci s Niveou. Mohli jste si ji všimnout v průběhu videa. Niva totiž teď dělá nové micelárky, nebo respektive máte 4 typy. První je růžová, která je taková romantická a randíčka. Proto ji tady nemáme, protože se to jakoby nějak... mě netýká. Potom tam mají černou, která je na odlišení výrazného make-upu a dále tady máme dvě a to je fialová, která se týká sportu a zelená, která se týká takového detoxu od velkoměsta a to jsou dva moje životy. Tak jo, to je tady pro dnešek úplně všechno. Dan tady teď byl chudák jako keř chvilku. Držák. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím. Čau, čau. Type. Mám takovou zatuchlinu už, no. Jsi řekl úplně tak vážně. Ej, jede.